Dobrý den, milí televizní diváci. Taky v poslední říjnové dekádě se na obrazovkách dačické televize dozvíte, co všechno se zrovna děje ve městě nad Moravskou Dyjí. Dačické zprávy zrovna začínají. Střední školy mají za sebou první týdny úplného zákazu kontaktní výuky. Oproti jaru je ale vzdělání na dálku už povinné. To představuje problém hlavně pro obory, které mají praxe. Na dačické střední škole technické a obchodní, stejně jako na místním učilišti zemědělském a služeb, se praktickou výuku snaží nahradit, jak to jenom jde. S teoretickými předměty jsou problémy menší a hlavně po zkušenostech z jara běží výuka třeba na místním gymnáziu poměrně hladce. Méně než měsíc a půl měli pedagogové na středních školách v Dačicích na to, aby po prázdninách ze studenty zopakovali neprobranou látku z minulého pololetí, kdy byly školy zavřené poprvé. Pak museli stihnout začít probírat nové věci a jak se situace s covidem horšila, učitelé se už intenzivně připravovali na možnost, že se školy znovu zavřou úplně. K tomu došlo 5. října u teoretické výuky a třeba gymnázium Dačice si jasně rozdělilo, co se na dálku bude učit nejvíc. Stejně jako na jaře mají prioritu ty hlavní předměty, to znamená český jazyk, cizí jazyky a matematika. Těm se věnujeme nejvíce, ale učíme samozřejmě i ostatní předměty. Já bych chtěl říct, že teď na podzim ta výuka probíhá velice hladce, lépe než jsme očekávali, a to především díky tomu, že jsme se na ní pečlivě připravovali. Začali jsme se připravovat už v červnu, kdy jsme vlastně vyhodnocovali to jarní období, jak to probíhalo, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo, jaký máme technické možnosti. K teoretické výuce používají střední školy v Dačicích program na zasílání a hodnocení úkolů bakalář a povinná výuka se žáky běží i formou videokonferencí, třeba přes Google Teams. Na dačickém gymnáziu zabere přímý kontakt se studenty nejvíc času. Aktuálně to máme nastaveno tak, že ta takzvaná synchronní online výuka, to znamená, že žák i učitel v jednom okamžiku sedí u počítače a vlastně sledují výklad nebo probíhají společně nějaké aktivity, jako třeba opakování nebo dokonce i testy a další věci, tak ty je zhruba 50%, je to zhruba 13 až 15 hodin týdně pro každou třídu. Ta druhá část hodin už probíhá takzvaně asynchronně, to znamená, děcka dostávají zadané úkoly a zdroje v bakalářích. Na základě toho oni se sami vzdělávají a pak odevzdávají zadanou práci. Zatímco gymnázium se soustředí na všeobecné vzdělávání a většina důležitého jde mladým lidem předat online, horší to mají zbylé dvě střední školy v Dačicích, které hlavně učňům zajišťují praktickou výuku. Právě učni mohli na praxe docházet nejdéle i v době, když už se veškeré další školství přesunulo do kyberprostoru. Nakonec ale vláda ke 14. říjnu zakázala i praktické vyučování v kontaktní formě. To ale dost dobře nahradit nejde. Nefunguje to dobře, musím říct na rovinu, protože učit praxi distančně opravdu, řekl bych, vlastně nemožné. Pokud ta situace nepotrvá příliš dlouho, tak si ještě dovedu představit, že se všechno dá dohnat, ale pokud by ta situace měla takto trvat třeba do Vánoc, tak se dostane do obrovského skluzu především u závěrečních ročníků, protože jim vypadly 3 měsíce na jaře, teď jim vypadnou zase další dny na podzim a ty témata, které jsme přesouvali vlastně na tady tu podzimní část, znovu nebudou moci být splněna. Střední učiliště zemědělské a služeb se snaží praxi nahradit všemožnými způsoby. Třeba pro řízení motorových vozidel koupila škola interaktivní učebnice a v gastrooborech mají kuchaři a cukráři popisovat postupy pečení a vaření. Sami si doma vaří a učitelům hotová menu vždycky vyfotí. V jiných oborech se ale praxe překlopila jenom v další teorii. Například co se týče svařování, tak učitelé zasílají žákům případně texty z té teoretické přípravy na svařování, aby se připravovali na testové otázky a tak dále, ale učit třeba konkrétně to svařování nebo strojní obrábění, diagnostiku, řízení motorových vozidel, co se týče praktických jízd, prostě nejde distančně. Podobně jako dačické učiliště se situaci u praktických oborů snaží řešit i střední škola technická a obchodní. Když nemůžou dodílen odborného výcviku, těžko si doma studenti i učni nasimulují prostředí třeba kadeřnictví anebo práci u soustruhu. Praxe se zatím i tady učí spíš teoreticky. Vytvořili jsme systém, kdy učitelé odborného výcviku
pomáhají učitelům teoretických předmětů v upevňování studia. My jsme předmět nazvali jako cvičení z odborných předmětů a učitelé odborného výcviku v době, kdy mají mít praxi, vlastně teoreticky učí děti, jakým způsobem to obrábění nebo ty truhlářské dovednosti nebo kadeřnické dovednosti budou potom používat. U učebních oborů se školy snaží pracovat s tím, že jakmile se praktické dílny znovu otevřou, uberou zase právě na teorii a všechen čas, co půjde, umožní studentům zkoušet si dovednosti v praxi. Teoretické předměty zvládá třeba střední škola technická a obchodní na dálku bez problému. My jsme škola, která e-learningový programy distanční výuky dělá už léta, bylo to z evropských projektů a jsme na to naučení, takže to funguje relativně dobře. Máme samozřejmě distanční výuku známkování v klasifikačním řádu školy, takže žádná změna proti běžnému vyučování není. Známkuje se stejně, známek je stejně a děti mají povinnou distanční výuku, tudíž povinně za to dostanou známku. Je to samozřejmě postaveno spíš na tom formativním hodnocení, které se potom i vyjadřuje někdy formou známky, jsou to testy, je to hodně samostatných prací a samozřejmě individuální zkoušení pomocí Microsoft Teams. Na střední škole technické a obchodní, odborném učilišti, ale i na gymnáziu zatím učitelé chodí vzdělávat své studenty a učně na dálku přímo do škol. V kabinetech se potkávají v menších skupinách, aby v případě nákazy nešel do karantény celý pedagogický sbor. Všechny dačické střední školy taky musely stejně jako ty základní pomoci rodinám i s vybavením. Půjčovali se počítače. Bohužel se ale našly i případy, že rodiny doma nemají vůbec internetové připojení. Takoví studenti si protištěné práce chodí do škol, kde je pak zase vyplněné odevzdávají. Učitelé tak kromě online výuky musí ještě trávit čas nad úkoly na papíře. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Komplexní rekonstrukce komunikací v lokalitě k Hradišťku se v Dačicích připravují už dlouho. A ještě nějaký čas potrvá, než tu dělnici poprvé kopnou do země. Už teď se ale intenzivně pracuje na projektových plánech a běží taky potřebná schvalovací řízení. Co všechno se v lokalitě k Hradišťku plánuje, se dozvíte v další reportáži. Na chystaných opravách ulic v lokalitě k Hradišťku pracují táborští projektanti už od roku 2018. Všechno se zatím připravuje jenom na papíře. Stroje a dělníci se v lokalitě neobjeví dřív než na konci příštího roku. Do té doby je toho potřeba ještě hodně připravit, ale i schválit. V tuto chvíli jsme ve fázi zpracování dokumentace pro územní rozhodnutí, respektive ta žádost o územní rozhodnutí už je podána někdy od srpna tohoto roku na Dačickém stavebním úřadě, kde se jí kolegové věnují. Takže to je fáze z té stávající části projektové dokumentace samozřejmě. A potom budou následovat další fáze zpracování projektové dokumentace, ať už je to dokumentace pro stavební povolení nebo pro další finální realizaci stavby. Takže tohle to nás všechno ještě čeká. Jakmile bude vše schváleno, plánuje radnice celou inovaci ulic k Hradišťku rozetapovat do několika let, podobně jako se na etapy opravovaly komunikace třeba na Peráčku. Důvodem je finanční náročnost celého projektu. A co se týká těch samotných prací, tak budou se rekonstruovat tamní ulice, těch je tam asi 5, například ulice Jiřího Spoděbra, Jana Žižky, Zahradní na Výhoně. Zároveň se ta rekonstrukce částečně dotkne ulice Berky z Dubé a pravé části ulice Jemnická při pohledu, respektive při výjezdu z Dačic směrem na Jemnice, takže ta pravá část až po zemědělskou školu bude také obsahovat tuto rekonstrukci. Investice počítá ještě s výměnou stávajících inženýrských sítí podzemí, opraví se taky dešťová kanalizace a až všechno překryje nový asfalt, celá lokalita k Hradišťku se změní v obytnou zónu. My jsme formu dopravy konzultovali s tamními obyvateli a vypadá tohle všeho, že by měla vzniknout obytná zóna, také známe ji už z lokality na Peráčku, kde de facto mají přednost pěší, cyklisté a děti. A samozřejmě tam dochází ke kontaktu motorových vozidel a těch pěších, nejsou tam vyhrazené chodníky. De facto celá komunikace je určená pro pěší, cyklisty i pro motorová vozidla s tím, že se musí vzájemně respektovat. Obytná zóna má zajistit bezpečnost hlavně chodcům. Řidiče jim tu budou muset dát vždycky přednost, nebudou moct jezdit rychleji než 20 v hodině a zaparkovat anebo i jen zastavit auto půjde jenom tam, kde budou značená parkoviště. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.
Dačická televize přechází na nové a lepší vysílání. Pokud se divákům v příštích dnech ztratíme z obrazovek, bude to kvůli změně kanálu. V síti DVB-T půjde datel nově ladit na kanále 47. V průběhu příštích dnů přestane Dačická televize vysílat na 54. kanále. Divákům se ale program z televizní nabídky neztratí. Nově jej naleznou na kanále 47. Datel prozatím zůstane ve vysílací síti DVB-T. Vysílat na novém kanálu televizi umožní instalace nové technologie, která divákům zajistí také lepší kvalitu obrazu. Natáčet pro vás budeme nově ve Full HD. Mimo televizní obrazovky bude moci každý i nadále sledovat Dačické zprávy také na městském Facebooku a YouTube Dačické televize. A nezmění se ani pravidelná zveřejňování vysílacích smyček na YouTubeovém kanálu města Dačice. Televize Datel natáčí o dění ve městě a v místních částech už 7 let. První Dačické zprávy mohli obyvatelé města sledovat v polovině prosince roku 2013. Na přelomu října a listopadu měl Dačice navštívit Legiovlak. Pojízdná expozice ale do města kvůli koronaviru zatím nedorazí. Jakmile to situace v zemi umožní, organizátoři zkusí zařídit náhradní termín. Doslova muzeum na kolejích představuje takzvaný Legiovlak, který křižuje tratě po republice od roku 2015. To uplynulo 100 let od boje československých legií za samostatný stát. Na Dačickém nádraží měla souprava stát od 27. října až do 1. listopadu. Protože ale vlak spadá pod muzea a protože není pořád jasné, kdy se s ohledem na nepříznivou koronavirovou situaci budou moci právě muzea a galerie opět otevřít, podzimní návštěva Legiovlaku se v Dačici ruší. Organizátoři se spolu s městem snaží vyjednat náhradní termín, až se situace v naší zemi alespoň trochu zmírní. 14 vagónů, které k prohlédnutí nabízí třeba polní poštu, plukovní prodejnu, ubytovací, filmové, kovářské vozy anebo štábní a plošinový vůz. Všechno navíc s věrně zrekonstruovaným vybavením, s informačními panely, s historickými fotkami a hlavně se samotnými legionáři v dobových krojích by tak Dačice mohly přivítat v příštím roce. Dačické infocentrum obstálo na výbornou v utajovaném hodnocení poskytovaných služeb. Takzvaný mystery návštěvník neboli kontrolor v utajení navštívil Ičko na Palackého náměstí uprostřed letní sezóny a tentokrát se hodnotila i protikovidová opatření. 100% úspěšnost získalo infocentrum letos vůbec poprvé. Když je během léta na Dačickém infocentru opravdový nápor, musí pracovnice spoza přepážky obsloužit i 150 návštěvníků za den. A zrovna letos v létě si na práci místních referentek posvítil mystery shopping, takže kontrola, která se vydává za návštěvníka a hodnotí kvalitu poskytovaných služeb. Nabídku i přístup Dačického infocentra pro klienty sledují utajení kontroloři každoročně. Město pravidelně dostává hodnocení v rozmezí 92 až 96% spokojenosti. Letošní utajená návštěva proběhla v půlce srpna. Společnost zaměřená na průzkumy trhu i veřejného mínění vyhodnotila služby Ička vůbec poprvé na celých 100%. Na výbornou prošlo Ičko ve všech ohledech, které kontrola sleduje. Hodnotí se vždycky přístup a znalosti obsluhy, ale třeba i škála nabízených propagačních materiálů a suvenýrů. Body jsou i za vybavení interiéru a vzhled exteriéru Ička a v dnešní covidové době se zřetel bere taky na ochranná opatření, třeba na dostupnost dezinfekce. Dačické muzeum a galerie spustilo nový web. Internetové stránky s cizojazyčnými mutacemi zadotoval jeho český kraj. Vedle nabídky pro návštěvníky a programů pro školy propaguje městské muzeum na nových stránkách taky svou badatelskou činnost. V čase koronaviru je tu navíc prostor i na online prohlídky všeho, co je na výstavách k vidění. Stejně jako všechna další kultura v zemi je zavřené i muzeum a galerie v Dačicích. Muzejním sbírkám, ale i výstavním síním se mohou návštěvníci přiblížit alespoň online. V půlce října totiž začaly fungovat nové webové stránky městského muzea. Díky dotace z Jihočeského kraje jsme mohli nechat vytvořit nové webové stránky. Nové webové stránky jsou uživatelsky příjemné, najdete tam různé rubriky, připravované akce, archiv akcí, odkazy na naší galerii
a informace o muzeu, o muzejních sbírkách, expozicích. Ze stálých výstav se návštěvníci webu přes obrazovky počítače podívají třeba do expozic o národopisu Dačicka, o historii města nebo o tom, jak to bylo s výrobou první kostky cukru na světě. Prezentaci mají taky obě galerie muzea. Ta nová na Starém zámku spadá pod muzeum teprv od letoška. Původní galerijní prostory na Státním zámku Dačice ale fungují už 50 let. A nové stránky o nich prozradí, že za tu dobu hostili už víc jak 500 nejrůznějších výstav. Naše nové webové stránky mají také jazykové mutace, a to v anglickém a německém jazyku. Kulturní kalendář na muzejním webu, který bude zvát na vernisáže, přednášky i další akce, zůstává kvůli koronaviru zatím prázdný. To ale neznamená, že Dačické muzeum a galerie novinky nechystá. Všechno se teď ale soustředí právě na internetové prostředí. V současné době se na nových webových stránkách instituce mohou lidé podívat na virtuální prohlídky expozic, virtuální prohlídky aktuálních výstav. A to v podobě fotek, psaných komentářů nebo i videí. V online prostoru se Dačické muzeum a galerie nereprezentuje jenom na svém novém webu. O své práci informuje taky uživatele Facebooku a funguje už i muzejní YouTube kanál. Z Dačic Lucie Váchová. Tolik z Dačického zpravodajství. Užívejte podzimu a já se budu těšit na viděnou opět někdy příště na obrazovkách Městské televize z Dačic. Během posledního týdne v měsíci říjnu běží na Dačické televizi náš pravidelný pořadatel u starosty a mým pravidelným hostem je i tentokrát starosta Dačic, inženýr Karel Macku. Pane starosto, dobrý den. Dobrý den a přeji krásný den i našim divákům. Začněme opět koronavirem, jako už tradičně. Zeptal bych se úvodní otázkou na současnou situaci v našem městě. Jak to vypadá s počtem nakažených přímo v Dačicích, případně v ORP, v okolních obcích? Tak já si myslím, že situace se zhoršuje asi tak jako v celém státě, nicméně asi kvůli, řeknu, okolním oblastem jsme na tom ještě relativně dobře. Teď aktuálně máme v Dačicích celkem 56 nakažených nebo lidí, u kterých byl zjištěn koronavirus. Na Dačicku jich je pak celkem 109. Teď nově se objevil vlastně v domově pro seniory. A snažíme se spolupracovat, ať už je to domov seniorů, dům s pečovatelskou službou nebo nemocnice Dačice. Nemocnici jsme třeba zapůjčili v tuhle chvíli ozonizér, který budou používat k tomu, aby dezinfikovali prostory pro pacienty. Zmiňujete čísla, tak jenom divákům připomenu, že tento pořad natáčíme ve středu 21. října, sledovat ho můžete potom od pátku. Krom toho, že už jste zmiňoval pomoc nemocnicím a nemocnici a dalším organizacím, už se sedal i krizový štáb a museli jste řešit různé další věci, které se týkají právě koronavirové doby číslo 2 teď na podzim. Jednou z nich je i neukázněnost v nošení roušek, která se teda řešila na prvním zasedání krizového štábu 7. října. Kde tento problém v Dačicích spatřujete nejvíc? Tak je pravda, že v Dačicích se jedná v téhle chvíli už poměrně o ojedinělé případy. Nicméně objevují se lidé, kteří nenosí roušky, ať už v obchodech, nebo vyskytovali se v minulosti i v domě s pečovatelskou službou. Takže v jednotlivých případech k tomuhle, dá se říct, porušování v podstatě povinnosti nosit roušky dochází. Takže dalo by se říci, že tím, jak je situace vážnější, takže lidé berou vážně i ta nařízení a to, co třeba řešil krizový štáb na začátku měsíce, teď ke konci října už není tolik aktuální. Řekl bych, že ta situace se v tomhle směru zlepšila a že dneska už lidé jsou ukázněnější, než byli na začátku. Přece jenom, pokud někdo zůstane tvrdošíný a bez roušky, kdo na něj může mít páku a jakou, nebo jaké byly vlastně výstupy toho, co jste na zasedání krizového štábu řešili, vlastně jak s tímhletím můžete naložit, když lidé vlastně se rozhodnou bojkotovat tato nařízení? Tak v tomhle případě má pravomoc policie České republiky i městská policie, kterou jsem, dá se říct, opakovaně žádal o to, aby tyhle ty věci řešila, a řekl bych, že dneska už nemilosrdně řešila, protože si myslím, že ta situace je dlouhodobě špatná, pokud jde o
šíření koronaviru a roušky jsou jednou z věcí, které mohou pomoct aspoň k omezení šíření té nákazy. A pak samozřejmě policie, městská policie může řešit ten přestupek buď to domluvou, v případě, že někdo zapomene, stane se, ale pokud někdo tvrdošíjně odmítá prostě nosit roušku, tak pak je tam pokuta až 10 000 korun. Mimo tento problém se řešila i další témata. Nakonec k dnešnímu dní krizový štáb zasedal už dvakrát vedle 7. října, ještě 15. října minulý čtvrtek. Jaká další témata byla probírána? Tak kromě toho, že jsme se navzájem seznámili s tím, jak vlastně ta epidemie dopadá na jednotlivé složky, dá se říct, veřejného života, ať už je to úřad, ať už je to policie České republiky, ať už jsou to další úřady, městská policie, hasičský záchranný sbor a podobně, ale bavili jsme se i o tom, že jsme v podstatě potřebovali vytipovat záložní školku a základní školu pro případ, že by ta škola a školka, kde dneska vlastně mohou být umístěny děti pracovníků z integrovaného záchranného systému, tak pokud by se stalo, že se dostanou tedy zařízení do karantény, tak aby mohl někdo nastoupit za ně. Jenom pro informaci, vlastně tahle ta krizová školka je mateřská škola na Červeném vrchu a základní škola je to základní škola Boženy Němcové. Takže rezerva za tyhle ty dvě zařízení potom je pracoviště mateřské školy v Bílkově a místo základní školy Boženy Němcové by nastupovala v případě potřeby základní škola Komenského. U těch krizových tříd bych ještě rád chvíli zůstal. Pro koho vlastně konkrétně je tato služba nebo tato možnost určena? Pro zdravotníky nejenom, nebo i pro další profese třeba ze sociálních služeb? Tak je to prioritně právě pro pracovníky ze zdravotnictví, ale spadají do té skupiny i, řeknu, policie České republiky, spadají sem i profesionální hasiči, nově spadají právě i pracovníci sociálních služeb, těch, co vlastně organizuje stát. Máte nějaké srovnání už třeba oproti jaru, kdy také fungovala krizová třída, jaký o ní byl zájem tehdy, jaký o ní zájem je teď ze strany vlastně rodičů, kteří chtějí dál chodit do práce, pomáhat v této době a zároveň tedy dávat děti do těchto tříd? Ten zájem je určitě teď větší. Na jaře v podstatě za celou dobu, kdy vlastně tohleto opatření panovalo, tak využilo tuhletu službu jenom jedno dítě nebo rodiče jednoho dítěte. Podle aktuálních informací v téhle chvíli už do té základní školy, té krizové, když to budu tak říkat, chodí dvě děti a počítá se s tím, že by ten počet mohl zrůst až na 4. Základní školy jsou obecně od 14.10. zavřené. Vy jste zmínil, že máte i krizovou školku pro děti předškolního věku, ale předškolní vzdělávání zatím alespoň k tomuto datu nějakým způsobem běží, takže ta vámi zmiňovaná krizová školka zvládá se postarat zároveň o předškoláky, kteří tam běžně nechodí a zároveň o ty běžné, kteří dochází? Je to tak, na jaře to bylo trošku jinak ten systém, ale v téhle chvíli je to tak, že můžeme umístit i to dítě, právě které využívá krizovou školku mezi ostatní děti a v podstatě u nás teda běží všechny pracoviště mateřské školy s výjimkou pracoviště na Bratrské, která je vlastně v téhle chvíli zavřená, protože u jedné z pracovnice vyskytl podezření na koronavirus. Poslední otázka, která by se týkala koronaviru, se bude dotýkat toho, jak město je připraveno reagovat, co se týče pomoci, dejme tomu, službám a podnikům, protože scénář se nám velmi nápadně začíná podobat tomu, co se dělo na jaře. Od 12. října vlastně máme zmraženou kulturu, dva dny na to se přidalo zavření restaurací, teď v době natáčení běží hlavní tisková konference vlády, kdy už je jasné, že se omezí většina zbylých služeb a zavřou se také obchody podobně, jak to bylo právě na jaře, kdy vy jako město jste místním obchodům a podnikatelům nějakým způsobem pomáhali. Zajímá mě, jak jste připraveni reagovat na tuto druhou vlnu v tomto ohledu. Tak v podstatě jsme připraveni zase podat pomocnou ruku tam, kde budeme moci, protože naše možnosti jsou poměrně omezené. Nicméně teď, protože se jedná úplně o čerstvou informaci, že teda se zavírají obchody a služby, tak čekáme až ještě na oficiální stanovisko vlády a nařízení vlády, které to vlastně de facto upraví. Zároveň, pokud vím, tak vláda připravuje různá opatření právě na podporu podnikání. Takže jakmile budeme mít tyhle informace, tak se budeme bavit o tom, jak konkrétně vlastně těm
podnikatelům v Dačicích pomoci, ale říkám, naše možnosti jsou poměrně omezené. Můžeme pomoci těm, co podnikají v našich prostorách. Například? Například si dovedu představit, že budeme řešit zase odložení nájmu, případně odpuštění nájmu u restaurací, které fungují v prostorách města. Pojďme teď od covidu k další, řekl bych, horké věci, která se týká hlavně řidičů. Od 12. října začala platit uzavírka Hradecké ulice pro ty, kteří přijíždí od Jindřichova Hradce, tak vlastně od křižovatky směrem na Slavonice zhruba k přechodu u Rybníku Vražda. Silnice se opravuje, v ty úseky nejsou průjezdné a bylo nutno stanovit uzavírku. Nejdřív byla stanovena jedním způsobem, teď se upravila, takže jaká je ta situace v současné době ohledně objížďky a u této uzavřené Hradecké ulice? Já začnu od začátku, tak vlastně dlouhodobě zpráva údržba silnic Jihočeského kraje, protože ta silnice z Dačic na Jindřichův Hradec je v majetku Jihočeského kraje a spravuje ji právě zpráva údržba silnic, tak plánovala opravu této komunikace právě od přechodu u Vraždy až po křižovatku v Liščích horách, to je ta odbočka na Slavonice. My jsme požádali a bylo nám vyhověno, aby tahle ta oprava se rozdělila na dvě etapy, takže teď probíhá vlastně první etapa, kdy se opravuje silnice od toho přechodu u Vraždy po odbočku na Nivy. Ta, jakmile bude opravena, tak potom se přesuneme na druhou etapu a vlastně se bude opravovat právě od té křižovatky na Nivy až teda po tu odbočku na Slavonice. V téhle chvíli je uzavřená tedy ta první část, takže na Nivy se dá dostat po objížďkách. Ta objížďka pro osobní auta vede normálně ulicí Komenského směrem na Kostelní Vydří, pak po Kramářské a zpátky vlastně po té silnice z Dolních Němčic až tedy na Nivy. Pro nákladní auta je stanovena v téhle chvíli už zaplať pánbu vzdálenější objížďka, protože právě na začátku vznikly komplikace tím, že i ta objížďka oficiální pro nákladní auta vedla pro Kramářské a už hned první den prostě se ukázal, že je tohle ta komunikace, ta Kramářská, že je velký problém, protože tam prostě padaly kamiony do struh, takže jsme usilovně a urychleně vlastně žádali, aby se to vyřešilo. V téhle chvíli jsou tam osazeny značky, zákaz vjezdu nad 3,5 tuny, takže ta situace se určitě zlepšila, nicméně do dneška se tam objevují neukáznění řidiči nákladních aut, byť tomu věnuje zvýšenou pozornost městská policie, tak přesto se tam mohou řidiči setkat s různými komplikacemi. Nicméně problém je v tom, že, jak jsem říkal, je to celá krajská akce. My ty informace dostáváme, řekl bych, až na poslední chvíli a ne úplně, řekl bych, dobrým způsobem. Takže my jsme tuhle ten problém zaregistrovali de facto ve chvíli, kdy vznikl. A jak říkám, snažili jsme se, nebo nasadili jsme všechny síly k tomu, abychom ten problém vyřešili. Je pravda, že se na té objížďce podílel i městský úřad Dačice, respektive odbor dopravy, který vlastně tu objížďku schválil. Tu první, která vlastně přinesla tolik komplikací. Takže teď, jak říkám, záležitost je napravená a řešíme to i s příslušnými pracovníky městského úřadu, vlastně, že se stala chyba, jakým způsobem se s tím chtějí vypořádat. Zároveň jste zmínil, že oprava je dvouetapová, tak by mě zajímalo v momentě, kdy vlastně se práce přesunou z té první etapy od odbočky na Nivy až k té Slavonické křižovatce, tak zda to nějakým způsobem ovlivní tyto nově stanovené objížďky, nebo tu staronovou pro klasické řidiče aut a tu novou pro těžká vozidla, náklaďáky, kamiony. Tak ono právě, aby jsme to rychle vyřešili, tak jsme vlastně využili už to, že byla stanovena ta objížďka pro druhou etapu, takže de facto tahle to opatření, které dneska existuje, tak z větší části kopíruje vlastně tu objížďku pro druhou etapu, takže v zásadní by se nic změnit nemělo. A máte informaci, do kdy by tato situace dopravní měla trvat, kdy se bude silnice znovu otevírat Hradecká? Podle informací, které mám, tak by snad to dokončení mělo být někdy v průběhu tohoto příštího týdne. Pojďme na další téma, které se týká už rozpočtu roku 2021. Nějakým způsobem se pomalu, ale jistě začíná rýsovat jeho podoba. Město už se schází nad návrhy, například setkání proběhlo minulý týden 14. října. Co lze v této době o rozpočtu na příští rok říct?
Že v podstatě na něm teď intenzivně pracujeme, intenzivně na něm pracují správci jednotlivých organizačních jednotek, kteří vlastně minulý týden předkládali své návrhy rozpočtu a v téhle chvíli se tyhle ty návrhy sumarizují po různých úpravách, které vznikly právě z těch diskuzí a bude vlastně ta první varianta návrhu rozpočtu předkládána radě. Kdy? Rada by se jí měla zabývat 27. října. A tím se vlastně spustí takovéto tradiční kolečko před koncem roku, nejdřív rada, potom zastupitelstvo a pak by tedy měla rozpočet získat konečnou a finální podobu. Odhadem podle vás, kdy se tak stane? Tak pokud všechno bude hladce, což v téhle chvíli se úplně zaručit nedá, protože ta situace je skutečně složitá díky ekonomickým opatřením, díky tomu, že předpokládáme poměrně velký výpadek v daňových příjmech, tak nedá se říct, že to bude jednoduchá záležitost stavit rozpočet v letošním roce. Nicméně ten postup je v podstatě to, co jste říkal, první čtení v radě, druhé čtení v radě, pak finanční výbor, následně tedy zastupitelstvo. A pokud by vše se povedlo podle toho harmonogramu, který je stanoven, tak prosincové zasedání zastupitelstva by mohlo schvalovat rozpočet na příští rok. Vámi zmiňovaný výpadek v daňových příjmech je jenom jeden z mnoha důsledků koronavirové krize, ať už ne tedy hlavně té zdravotní, ale v tomto kontextu i té ekonomické. Rád bych se proto zeptal, jestli i byly z vašeho pohledu další věci, které ovlivní podobu toho příštího rozpočtu. Jo, kdyby COVID nebyl, jestli by rozpočet vypadal jinak? Určitě by vypadaly jinak. Jednoznačně, protože, jak jsem říkal, vypadávají nám, nebo předpokládáme, že nám vypadnou daňové příjmy, což činí, odhaduji v téhle chvíli někde kolem 13 milionů korun, což už je poměrně velká částka. Na druhou stranu všichni víme, že se zvyšuje inflace, takže zase naopak náklady de facto rostou. A my se ještě navíc snažíme dál rozvíjet město a investovat vlastně do jeho rozvoje. Takže když bych k tomu přičet ještě to, co souvisí vlastně s koronavirem, tak jsou to zvýšené náklady i na hygienické prostředky, ať už jsou to úplně jednoduše v našich příspěvkovkách třeba papírové ručníky místo klasických ručníků, čistící prostředky, dezinfekce, dezinfekční stojany a podobně, nebo třeba i jenom navýšení výdajů na základní škole Komenského související s přístavbou novou. Takže, jak jsem říkal, ta situace je v téhle chvíli poměrně složitá. Na jedné straně nám vypadávají příjmy, na druhé straně se zvyšují výdaje, takže to musíme nějakým způsobem vyladit a postavit do nějakého protikladu. Zároveň jste také v rámci úspor v letošním rozpočtu přesouvali investiční akce na příští rok, tak jestli i toto nějakým způsobem se neodrazí v té konečné podobě, nebo jestli ty méně aktuální budete ještě odkládat, protože koronavirus zřejmě se Silvestrem nezmizí. Jak jsem říkal, v téhle chvíli počítáme s tím, že koronavirus nezmizí a počítáme s tím, že tedy budou výpadky v příjmech díky tomu, že ekonomika nepojede, jak asi předpokládají všichni. Nicméně do toho prvního čtení jdou i ty akce, které byly odloženy z letošního roku a prostě musíme si říct, jestli je uskutečníme v příštím roce, nebo jestli prostě na to nebudou peníze. A mimo rozpočet se na radnici v říjnu řešila i další témata, například na 56. zasedání rady 16. září dotace na provoz pojízdné prodejny. Kolik tato služba dostane? Tak dostane 31 tisíc, nebo respektive v letošním roce jsme schválili už dotaci ve výši 31 tisíc a je vlastně vázaná právě na tu službu, kterou pojízdná prodejna poskytuje a musí být v letošním roce vyčerpána. Kam všude zajíždí a jak často, kde je vlastně potřebna na Dačicku tato prodejna? Tak ta prodejna už tady funguje řadu let, určitě si hlavně obyvatelé místních částí uvědomují, že už je to spousta let zpátky, kdy začala fungovat. Zajíždí do Borku, Chlumce, Malého Pěčína, Velkého Pěčína, do Bílkova, do Hostkovic, do Lipolce a od 3. července letošního roku i do Dolních Němčic a zajíždí zpravidla dvakrát týdně. A jak dlouho tato služba funguje? Není to žádná novinka, takže vy určitě máte už i zpětnou vazbu od, dejme tomu, obyvatel, případně lidí, kteří v těchto obcích této služby využívají. Je o to zájem?
Podle informací, protože každým rokem se ověřujeme, jestli ta služba funguje tak, jak si představují obyvatele místních částí, takže vždycky komunikujeme s předsedy komisí v místních částech a ptáme se jich, jak jsou lidé spokojení. Tak bych řekl podle těch reakcí, že funguje k všeobecné spokojenosti. Na druhou stranu zase my se ptáme samozřejmě i provozovatele tady pojízdné prodejny, jestli jsou některé věci, které je potřeba řešit, a pokud se něco takového vyskytne, tak je promptně řešíme. Další téma, které řešili městští radní tentokrát na 57. zasedání 30. září, byla podpora urychlené dostavby středočeské dálnice D3. Tady mi vyvstanul velký otazník, dálnice vede někudy, Dačice jsou trošku někde jinde, nicméně radní přímo souhlasili s připojením města k výzvě zastupitelstva Jihočeského kraje o podpoře urychlené dostavby středočeské dálnice D3. Tak úplně první, co mi napadá, proč? Je pravda, že pokud se tahle ta dálnice dostaví, tak úplně všech Dačičáků se to nedotkne. Nicméně třeba já, když dneska jedu do Prahy, tak když to jenom trošku jde, tak spíš jezdím na Jindřichův Hradec ke sloupu a potom přes Tábor na Prahu, než na Jihlavu a po D1, protože všichni víme tím, jak se D1 opravuje a jsou tam ta zúžení. A je to velké dobrodružství. Nehodám, tak přesně, je to velké dobrodružství, není to úplně jednoduché. Tak třeba v tomhle směru se dotkne i těch dačických, kteří do Prahy jezdí, protože všichni zase, kdo to zná, tak ví, že dálnice skončí a pak se kličkuje kolem Benešova. Ne, vždycky je to úplně jako lehce průjezdné. Takže v tomhle pohledu se to dotkne i Dačic, ale řekl bych, že my jsme to spíš pojímali jako takový výraz solidarity s těma obcema, které na té trase dálnice leží vlastně, nebo jejichž obyvatelé ji využívají daleko, daleko víc než my. A v podstatě cítí tu potřebu vládu motivovat k tomu, aby urychlila tu přístavbu a případně výstavbu teda D3 ve středočeském kraji. Takže řekl bych, že trošku se to Dačic dotýká, ale především jde o to vyjádření takové solidarity. Nakonec i na předsednictvu Svazu měst a obcí Jihočeského kraje jsme sáhli ke stejnému usnesení, protože jsme mluvili za všechny obce Jihočeského kraje, které jsou sdruženy v tomto sdružení, a jsme toho názoru, že opravdu se musíme navzájem podporovat. Určitě rozumím tomu, že i z Dačic lidé jezdí po dálnici, spíš mě to zarazilo ve smyslu, jak můžou mít jaké páky nebo jaké kompetence můžou mít dačičtí radní v této věci. Takže teď, jak se to vysvětlil, jde víceméně jenom o hlas, stojíme za vámi tedy. Ano, jo? Přesně tak, že prostě podporujeme to usnesení Jihočeského kraje a Jihočeský kraj teda doufám už má nějaký hlas i na vládě, aby prosadil vlastně, nebo aby se snažil prosadit tuhle tu dostavbu. Mnohem blíž než od Dačic běží dálnice D3 se nachází lesy, kde se sázelo na začátku října, a konkrétně 10.10. proběhla první z dvou avizovaných akcí Pojďme sázet les, ta druhá 17.10. byla kvůli nepříznivé situaci spojené s koronavirem bohužel zrušená. Ale ta první proběhla, tak bych se chtěl zeptat, co nového na Dačicku roste a kde? Tak tentokrát jsme se sešli v Bažantnici, to je směrem na Telč. No a zhruba 40 dobrovolníků vysadilo 2000 stromků. Jednalo se především o buk lesní a douglasku tisolistou. Musím říct, že i ta jarní výsadba se povedla díky tomu, jaký je rok vlastně letos, tak stromky rostou. Já doufám, že i těch 2000 stromků se zase ujme a zase kousek lesa aspoň jsme doplnili. Vy jste teď připomněl, že tato akce vlastně se nekonala poprvé, že už před prvním jarním koronavirem jste stačili leco zasadit, takže když byste třeba vzpomenul a porovnal tu účast lidem, asi zřejmě záleží na tom, aby se krajina kolem Dačic nějakým způsobem vrátila alespoň trochu do normálu, byť my se toho nejspíš úplně nedožijeme, ale než ty stromy vyrostou, ale sázejí lidé. Takže jaký je o to z vašeho pohledu zájem? Je to lidem spíš jedno nebo se činí? Já bych řekl, že jim to jedno není. Je pravda, že spousta lidí má i svoje lesy, takže ti bohužel, ty se starají především o svoje lesy, což je dobře z hlediska přírody, ale ti, kteří třeba les nemají a chtějí nějakým způsobem pomoct, tak právě mají tady možnost se zúčastnit těch dobrovolnických akcí a řekl bych, že ta účast nebyla vůbec špatná. Ještě bych se zeptal, jestli výhledově do budoucna, samozřejmě teď nám řádí COVID, ta situace je taková, jaká je, ale jestli jsou z vašeho pohledu nějaká
další místa, která by si tuto pozornost a tuto akci zasloužila. Samozřejmě kůrovec nám směril spoustu lesů, možná se nabízí otázka, kde to třeba není, ale jestli spíš výhledově vy jako město máte do budoucna nějaké další lokace, kam až to půjde, znova vyrazíte, svoláte lidi a budeme sázet tady a tam. Těch lokací je spousta. Kolem Dačice je taková spousta holin, že si myslím, že si můžeme libovolně vybírat. Když bychom chtěli všechno zalesnit, tak by se museli vysázet 1 600 000 sazenic. Já vím, že to není k smíchu, ale brečet tady úplně nechci. Jasně. A když to vezmu, tak to sázení se zintenzivnilo. Jenom pro porovnání třeba mezi lety 2015 až 2019 jsme vysadili 200 000 sazenic a jenom za letošní rok jsme jich vysázeli 100 000. Takže tady vidíte, že opravdu ten nárůst je poměrně velký. Nicméně, i kdybychom dodrželi těch 100 000 sazenic ročně, tak si lehko spočítáte, že 16 let budeme sázet a sázet a sázet a sázet. No, máte co dělat. To rozhodně. Pojďme na poslední téma, které se dotýká kultury, která nějakým způsobem už je zcela zmražená, ale zároveň v tomto čase na přelomu října, listopadu a potom v listopadu dál jsou významná data, která si běžně zaslouží pozornost lidí. Pietní akce, napadá mě 28.10. připomínka vzniku samostatného československého státu, potom tradičně konkrétně v Dačicích den válečných veteránů se pravidelně připomíná. Tyto dny budí velké vášně, co se týče celého národa, jestli oslavy třeba vzniku republiky budou a nebudou, kdo je bude dělat nebo nebude dělat. Tak mě zajímá, jak k tomu přistoupíte tady v Dačicích ohledně těchto, dejme tomu, pietních záležitostí, jestli plánujete nějakou komorní, dejme tomu bez lidí, setkání, kdy aspoň zůstanou květiny na pietních místech, nebo to odložíte úplně a počkáte, až třeba to situace dovolí, abyste se mohli setkat i s lidmi. Tak my plánujeme, že položíme věnce, položíme kytice tak jako každým rokem, nicméně, jak říkáte, bude to v tom komorním osazení, takže pár lidí. Nechceme záměrně ani na tyhle ty akce zvát veřejnost, abychom se právě vyhli tomu, že by přišlo více lidí, než je zdrávo. Na druhou stranu si dovedu představit, že kdo bude chtít, tak prostě ty památku uctí nezávisle na nás. Prostě řečeno, radnice není ten, kdo by jediný zajišťoval průběh těch pietních akcí. Třeba u toho dne veteránů se zapojují pravidelně i vojáci, pokud mám informace, tak i ti se chystají v takovým komorním způsobem tohleto, ten den veteránů uctít. Nicméně prostě to bude tak, že přijdeme, položíme věnce, pokloníme se a půjdeme zase dál. Mimo těchto slavnostních chvil, které připomínají, dejme tomu, významné osobnosti Dačic nebo milníky v naší historii, je před námi ale i další chystaná velká kultura. Konkrétně mě napadá, Vánoce jsou teda ještě za námi, na ty se teď radši ptát ani nebudu, a před námi teda, ne za námi. Ale ještě předtím jsme minulý měsíc natáčeli, že je taková velká dačická akce. Dnešní večer patří vám setkání, které je spojeno s poděkováním spolkům, organizátorům neziskových aktivit ve městě a zároveň se zde předávají cenné města Dačice za uplynulý rok. Konkrétně minulý měsíc jste říkal, že to plánujete na sobotu 21.11., což je k dnešnímu dni přesně za měsíc, ale k dnešnímu dni bych se také zeptal i s ohledem na to, co se děje, jestli zvažujete třeba akci posunout, počkat, nebo počkat, jak se to vyvine s koronavirem a podle toho se rozhodnout. My počkáme, jak se to vyvine s koronavirem, to rozhodnutí ještě padne, nicméně spíš bych řekl, že v téhle chvíli a za téhle situace se kloníme k tomu, že ta akce neproběhne, budeme hledat nějaký náhradní termín, ale vidím to nejdřív po novém roce, dřív si myslím, že to nemá význam, protože ty opatření patrně budou trvat déle než jenom řekněme do listopadu. Nicméně nechceme úplně o tyhle ty akce přijít, protože si myslím, že to jsou poměrně důležité věci v životě města, ale samozřejmě musíme konat za příznivější podmínek. Právě jsem se chtěl zeptat na to, protože je možnost, nabízí se i třeba předat ceny komorně bez nějaké velké slávy, ale je to právě ochuzeno o tu atmosféru a tolik se to třeba nedostane ani k lidem, kteří ty oceněné lidi znají. Jo. Takže rozumím tomu správně, že se tedy kloníte spíš tomu počkat, až to situace povolí a... To
trošku se to ve mě pere. Na jednu stranu bych rád, aby opravdu ti, kteří budeme předávat ceny, tak aby zažili tu slavnostní atmosféru, která se právě odehrává na tom letom večeru. A na druhou stranu zase je pravda, že by bylo dobře ta ocenění předat v letošním roce, protože v letošním roce byla udělena. Takže ještě v tuhle chvíli opravdu nevím, jestli to vyřešíme tak, že to spojíme třeba s jinou akcí po novém roce, nebo si to uděláme tak, že to opravdu, řeknu, ty ceny předáme tady v kanceláři starosty, poděkujeme a prostě dodržíme to, že každým rokem se ty ceny předávají. V tuhle chvíli opravdu nedokážu zodpovědně říct, jakou variantu zvolíme. Tak na každý pád budu držet palce, ať situace umožní co nejdříve k tomu tyto akce uskutečnit. Pane starosto, já vám děkuji za váš čas. Další otázky pro vás dnes už nemám. Děkuji za pozvání. Já bych se rád rozloučil s našimi diváky a hlavně bych jim popřál hodně zdraví, protože to opravdu není fráze a v současné situaci obzvlášť. A chci jim popřát i pevné nervy a nenechte se zmařit tím, co se děje kolem nás. Zachovejte si chladnou hlavu, pomáhejte si navzájem, nechoďte té nákaze nebo té epidemii, řeknu, naproti, na druhou stranu zbytečně nepanikařte. Prostě přežili jsme všechno a přežijeme i tohleto. Já už jenom doplním, že přeji pevné nervy a připomenu, že na viděnou se budu těšit opět za měsíc při dalším pokračováním našeho pořadu Datel o starosty, opět tady na radnici a opět se starostou města inženýrem Karlem Macku. Tak se mějte pokud možno dobře. V průběhu příštích dnů přestane Dačická televize vysílat na 54. kanále. Divákům se ale program z televizní nabídky neztratí. Nově jej naleznou na kanále 47. Datel prozatím zůstane ve vysílací síti DVBT. Vysílat na novém kanálu televizi umožní instalace nové technologie, která divákům zajistí také lepší kvalitu obrazu. Natáčet pro vás budeme nově ve Full HD. Mimo televizní obrazovky bude moci každý i nadále sledovat Dačické zprávy také na městském Facebooku a YouTube Dačické televize. A nezmění se ani pravidelná zveřejňování vysílacích smyček na YouTubeovém kanálu města Dačice. Televize Datel natáčí o dění ve městě a v místních částech už 7 let. První Dačické zprávy mohli obyvatelé města sledovat v polovině prosince roku 2013.